Dobrý den, koho mám ohlásit? Vy jste tu nový, že? Už týden, paninko. Tak za kým pak to bude? Za svými zaměstnanci. Ježišmarja, promiňte. Oni řekli limuzína stříbrná a vy zatím teda nějakým černým. Už to zvedám, jo. To zvedám. Dobrý den. Ale ne, dobrý den, paní Dietrichová. Dobrý den. Obden si říkám, škoda, že už tu firmu neřídíte vy. Opravdu? Plný sklady, žádný odbyt. Jestli pán Bůh nezasáhne, tak to tady zavřeme a půjdeme se pást. Všichni. Klid, pane Horáku. Pána bohatím obtěžovat nebude. Dobrý den. Teda to je překvapení. Paní Dietrichová, kdybychom jen tušili, že se dostavíte na jednání správní rady, vyhlásili bychom aspoň zákaz kouření, objednali něco dobrého. Chápu, že jsem pro vás něco jako zjevení, ale k návštěvě své firmy mám opravdu vážný důvod. Dostali se mi totiž do ruky ekonomické výsledky firmy za poslední půl rok. Jak víte, můj manžel, dej mu pán Bůh lehké spočinutí, rád říkal, že i ten nejlepší nápad, který v Čechách vznikne, projde vždy 6 body. Za prvé nadšení, za druhé vystřízlivění, za třetí zděšení, za čtvrté hledání viníků, za páté potrestání nevinných a za šesté vyznamenání nezúčastněných. V našem případě bod 4 až 6 škrtám. Momentálně se tedy nalézáme v bodě číslo 3. Zděšení. A přes bod číslo 2, vystřízlivění, je nutno navrátit vás i naše zaměstnance k bodu číslo 1, tedy nadšení. A tohoto úkolu jsem se rozhodla zhostit já. Takže vážení, v této chvíli se ujímám vedení své firmy. A začneme revizí uzavřených smluv. Ahoj, mami. Jsem ještě v redakci, zavolám potom, jo? Jo, mami. Potvrdili ty letenky i hotel, takže letíme. Změna, Jaroušku. Adieu, Austrálie. Poletíte sami. Počkej, jaký adieu? Co ten hotel, co letenky, kdy to propadne? Hele, až skončí stav se u mě, všechno ti vysvětlím, jo? No, páno. Jaká pak lež, říká mi ten kolega. To, co jsem napsal, je prostě jenom taková kreativní práce s pravdou. Takže ani na jedno nezajdeš, v rychlosti, čau, na stojáka. Čau, hele, třeba na ležáka, ale jindy, nezlobte se, máte čeká, dejte si za mě. Čau. Tak, mami. Už jsme skončili a hned jedu za tebou. A rovnou ti říkám, že tě do té Austrálie dostanu. Ano, jsem syn paní Dietrichové. Všechno zabukovaný. Hotely, letenky. Upozorňuji, že já se před pohřbem nikam rekreovat nejedu. Až nám to doktor řekne, miláčku, já všecko zařídím.
Tři továrny, dvě ve světě, jedna u nás. To dětický řízení bude nekonečný. A nesvedl bys tati vést aspoň tu českou firmu? Lukáško, prosím tě, tatínek má přece úplně jiný plán, vy? Advokát říkal, že ta česká firma dělá 2 miliardy korun. Teď to všecko uhlídej. Tolik smluv u tolika firem. Ty už jsi mluvila s advokátem? Jo, ale už dávno. Jen tak orientačně, víš? Vem to. A neměli bychom dát už inzerát na prodej toho našeho domku? Abychom pak nescháněli kupce na poslední chvíli. Jolanko, prosím. Nespěchejme. Budeme to všechno řešit, až pak. Mami? No? Tady je inzerát na prodej našeho baráku. A to ještě nevíš, Lukášku, o té Americe. Sehnala jsem ti tam vysokou školu. Na 3 roky soukromou. Do prdele. Jolano, stávej. Doktor. Doktore, špatná zpráva, co? Což je dobrá zpráva. No to je skvělý. Ne, vůbec se neomlouvejte, že voláte v noci, to je skvělý. To děkuju, doktore. Strašně moc děkuju. Děkuju. Jste perfektní, nashledanou. Jo, co se stalo? Pohnula prstem. No vidíš, mami, 4 měsíce a jsi zase jako rybička. Nejvíc jsem na vás myslela, maminko, když jste byla pod těma narkózama. To jsem si teda říkala, to je zázrak. Protože jiný ten by měl problém s jednou a vy jste přežila hned 3. Úžasný. Co pořád mlčíš, mami? Je ti dobře? Jo. Jen si tak přemýšlím. Tak vítej doma, mami. Jo, Lukáškovi vyřiďte, že mě zklamal. Čekala jsem, že pro svoji znovu zrozenou babičku taky přijede. On má teď strašně moc učení, maminko. No je ve škole hlavně, mami, víš. Budeš ještě něco potřebovat? Ne, děkuji. Jo, ale zítra přijďte všichni. Přiťukneme si na začátek mého nového života. Moc děkujeme, moc rádi přijdem. Tak si odpočiňte. Co je? Ne. Jo, Boženko, všechno, co jsem měla v nemocnici, vyhoďte. Nic z toho tady nechci ani vidět. Jo, a do ložnice mi dejte koňak. Koňak v ložnici? Samozřejmě. Koňak. Prosím. Tady Irena Dittrichová, doktore. Zdravím vás. No. Žádná křivda se mi neděje. Život je přímo zalit sluncem. No ale přesto budu potřebovat vaše právní služby. Proč? No, myslím, že budete překvapen. Byla bych ráda, kdybychom se sešli co nejdříve. Nejlépe zítra. Pravdu? Budu se těšit. Naschledanou. Snad mi promineš, Rudolfe.
barák už není na prodej. Zvonek jsme vypli. Aby nás furt neotravovali zájemci. Nebo potřebujete něco? Nepředal byste tuhle obálku panu šéfredaktorovi? Jsme tak domluveni. Jasně. Teda ukrást invalidní holce auto za 450 tisíc, to je příšerný. A její děda chudáky teď musí na vozíku tahat přes celý město do nemocnice. Obden. Jo, mimochodem, kde pak jsi byl dneska v noci? A vůbec proč jsi s náma nejel pro babičku? Ale pravdu. Pravdu? No tak lžeme si snad někdy. Nikdy. Tak pro babičku jsem s váma nejel z jednoho prostýho důvodu. A to? No, že jedete vyzvednout, to jste mi jaksi zapomněli říct. Fakt? Aha, tak promiň. A přes noc jsem doma bejt nemohl, protože jsem přespal u jedný holky. Počkej, ty máš holku. To koukáš, co? No to koukám. A že jedeme pro babičku, to jsi mu snad měl říct ty, ne? Víš co, já teď všecko musím řešit v práci. A hlavu jak věrtel, jak pátrací balón. Já se tak strašně těším, až jednou koupím to vydavatelství. Já pero nevemu do ruky. A budu jenom vydávat krásnou literaturu. I když ji nikdo nečte. To bude krása. A to už všecko mohlo být. Já se z toho pořád nemůžu vzpamatovat, paní Jirenko. Kdybych věděl, že jste měla nehodu, tak bych přijel. Okamžitě. Já vím, ale nechtěla jsem vám přidělávat starosti. A vidět mě potlučenou. Tak, no jo. Starý hrachotin, jako já. Klenoty, jako jste vy. 40 let to manžel sbíral. A víte, že mě v tom ani jednou nesvedl. Tak co, doktor? Kterým pojedeme? Ani nevíte, paní Dittrichová, jak jsme rádi, že vás po té nepříjemné události, která vás před pár měsíci postihla, můžeme přivítat a jak je vidět zcela zdravou. Jen se mi nesnažte namluvit, že po té havárii vypadám líp než před ní. I když se tak cítím. Ne, děkuji, postojím. Vážená správní rado, sama jsem překvapena faktem, že se má nepřítomnost ve vedení firmy projevila vcelku blahodárně. Ekonomické výsledky jste ku podivu zlepšili sami. Blahopřeji. Ale k věci. Mnozí z vás jistě znají našeho rodinného přítele, pana Oldřicha Nebeského, advokáta, který po 30 let držel právní ochranu i nad těmi nejbláznivějšími nápady mého muže a vždy s úspěchem. Byla bych ráda, kdyby tentokrát poprvé v životě podržel svoji ochranou ruku i nad mým rozhodnutím. Dovolte, abych vám oznámila, že jsem se rozhodla tuto firmu, kterou můj muž s některými z vás vypiplal od nuly až k dnešním miliardovým obratům prodat. Jedna věc mi pořád vrtá hlavu, paní Jirenko. Proč jste se té firmy rozhodla zbavit? Tak narychlo. Za chvíli se to dozvíte. Až jsem mě to odhodil. A víte, co jsem si řekla, než jsem ztratila vědomí? Ty krávo, kam se to furt ženeš?
To jsem si řekla. A pak dlouho nebylo nic, jen bílý strop v nemocnici, jen jsem ležela, zírala vzhůru a všem přemýšlela. Doktore, jestli všechno stihnu, nechám tady postavit pomník s nápisem nultý kilometr. Tady něco skončilo a něco daleko podstatnějšího začalo. Tedy, paní Jirenko, řídit takovýhle skvoz, to je pro milovníka veteránu učiněná rozkoš, děkuju. Ne, ten je váš. Za celoživotní služby, za přátelství a spolehlivost. Ne. Jo? Ne, ten si dělá telegraci. To já nemůžu přijmout, paní Jireno. To je nesmysl. Já jsem vždycky byl vaším mužem, skvěle placen. Já vím. A zároveň vás prosím, kdybyste si vzal na starost prodej zbylých tří vozů. Cože? Prodat? Ano. To snad ne, no a co tomu řekne váš syn? Zhoby. Nic. Jarouškovi přece šly vždycky spíš písmenka, než počty. Dovedu si představit, za kolik by to jednou prodal. Já to vlastně dělám v jeho zájmu. Co pak, Jarouško? Vypadá to, jako by ti mé informace vyrazily dech. Máš snad pocit, že jsem s těmi veterány nerozhodla správně? V žádném případě, mami. Já, pokud vím, tak si v životě snad neudělala chybný krok, takže vlastně v pořádku, naprosto. A to jsou vaše pověstné koláčky, víte, Boženko, děkujeme. A co si o těch prodejích myslíš ty, Jolanko? Já teda musím přiznat, že jste mě prodejem továren trochu zaskočila, to teda na rovinu, ale jako proč ne? Stejně by k tomu někdy muselo dojít, co pak Jarda nebo já něco víme o problematice polohovacích postelí. A ta auta? To je přinejmenším dobrá ekonomická rozvaha, protože každý kousek to je nejmíň milion a 4 miliony v bance to jsou už celkem slušný úroky. Jen drobnost, Jolanko. Pouze 3. Jak 3? 3 miliony. Ten čtvrtý automobil jsem darovala tady panu doktorovi za celoživotní péči o naší rodinu. Dovolte, abych k tomu zatím jenom zamýšlenému daru něco řekl. Teda jestli toho veterána nechcete přijmout, pane doktore, tak to byste nás ale hodně naštval. Myslím, že i děda by byl tvým nápadem nadšenej, babi. Fakt. To máš vlastně pravdu, Lukáši. Protože tady pan doktor, vy jste vlastně, pane doktore, byl po celou tu dobu pro naši rodinu něco jako andělem strážným, takže ani nevím, kdo jiný by si takový dar zasloužil, takže to je správné rozhodnutí, mami. Naprosto, opravdu. Pane bože, pojďme pít, teď tady se pořád jenom mluví. Vy ani nevíte, maminko, jak my jsme rádi, že jste zase mezi námi. Dobře. Na vaše zdraví. Paní Jirenko. Tak ať si tu s náma dlouho, babi. Nejmíň do 100 let. Ano. Dobré ránko. Dobré ráno. Pan doktor ještě spí? Kde pak? Čeká. Naopak, my oba jsme si mysleli, že prospat byste se dneska potřebovala vy po tom čerešku. Já spát v tomhle věku? To je zbytečná ztráta času. A propo, Boženko, co ten váš syn? Helenko, tuhle tu nebo tuhle tu? Dobré jitro, doktore. Dobré jitro, paní, tak promiňte. Vy vypadáte, jako když jste omylem přespal v loži fakira. Ale jsem ráda, že jste zůstal. No tak po té včerejší lévy koňaku ani nešlo hodit. Ale
trápí mě jiná věc. Ne, ten automobil je vyřízená záležitost. Já jsem si všiml jisté nelibosti, víte, zejména u vaší snahy. Ano, to se vám jen zdálo. Doktore, vy přispíváte na nějakou nadaci? Ano, už několik let. Každý rok posílám určitou finanční částku nadaci, která se stará o děti s cystickou fibrozou. A proč to děláte? No, tak proč? No, ze dvou důvodů. Jednak to pomůže těm dětem a přiznám se taky trochu kvůli sobě, protože člověk aspoň má pocit, že dělá něco, co má smysl. Právě takový pocit mi chybí. Doktore, kdybych chtěla založit nějakou nadaci, poradil byste mi? Paní Jirenko, to je velice ušlechtilý nápad, ale je to spojeno se spoustou problémů. Organizačních, finančních, právních, personálních. Ale proto mám vás. No dobře. Takhle, že jsem tak smělý, kolik byste byla ochotna té vaší nadaci? No tak, 5 milionů pro začátek a té vaší nadaci poskytnu 2. Maria Josef. 5 milionů a 2 miliony, to je 7 milionů. To byste poskytla jen tak. A nic byste z toho neměla? Jak to, že bych z toho nic neměla? Ten pocit bych přece měla. Doktore, zařídíte to? 25. musím odletět do Toronto, ale jenom na pár týdnů. Do té doby jsem vám kdykoliv k dispozici. Neměl bych o té vaší nadaci říct synovi? Je to přeci jenom spousta peněz. No. Peníze Jarouška nikdy nezajímaly. Co pak ho neznáte? Být závislý jen na svých schopnostech a jen na svých penězích. To je jeho zásada. Ano, které jste ho taky vychovala, že? Ano, je to hodný kluk. A navíc vždycky styl má rozhodnutí. Ano. Pane doktore, sněste ty koláčky, jsou nejdřív. Pojďte okrají. Děkuju, Božinko. Veženko, znáte tenhle článek? Tak si ho přečtěte. Dobrý den. Dobrý den, prosím vás, pan šéfredaktor, je tu někde? Jardo, návštěva! Je, Boženko, kde vy se tady berete? Stalo se něco? S matkou? Jo. Ale nebojte. Ta je živá až. Já jsem pořád nevěděla, jestli mám za váma jít nebo ne. Já říkala jsem si, nejseš holka z rodiny, ještě by se na tebe mohli naštvat, že jo? Ale já vás, Jaroslavy, znám skoro od studentských let. Vy to na mě, paní Jirence, neřeknete, že ne? No víte, že ne, Boženko, ale co? No, jde o hodně. $450,000 je to. No a ještě. To je ta holka, co ji před rokem přejel ožralý policajt. Na přechodu, přímo před barákem, kde ta holka bydlí. A teď ji ještě ke všemu nedávno ukradli to invalidní auto, chuděře. A to já vím, Boženko, protože to je náš článek, to jsme psali my. No a paní Jirenka mi řekla, ať ty peníze hodím ty holce do schránky, jako tajně, aby se pak nesepihli lidi a ještě po ní nechtěli prachy, jako po paní Jirence, že jo? To je jako vtip? Skoro 500,000? Do schránky? No to je jako na to nový auto. Ale kdyby jenom to? Těch milionů, co chce rozdat. Já jsem si říkala, že byste to jako její syn měl vědět. A taky mi poradit, co s tím majelem ten mám vlastně udělat.
Samozřejmě, že jsem jí řekl, ať tam ty peníze hodí. Co jsem měl dělat? Zakázat jí to? Co pak neznáš matku? Co pak se s ní dají do nějakého sporu? 7,5 milionu minus. Plus veterán, to máš 9 minus. Celkem. Nejmíň. A to nechápu. Dřív byla spořivá, každou korunu dvakrát obrátila, než ji utratila, a teď vyhazuje peníze oknem. No peníze, miliony! Dobrá zpráva pro každého vyžírku. Stačí odvyprávět nějaký doják, natáhnout ruku. To by mě fakt zajímalo, proč to dělá. No a nechci si jí náhodou na to zeptat. Jako její syn a dědic. Tak jsme byli úspěšní, Boženko. Podívejte, děkovný dopis redakci. A hlavně poděkování neznámému dárci. No jo. Paní Jirenko, proč kouříte? A pijete koňák. No, protože mi to dělá dobře na klouby. Jak zabolej, šluk a lok a bolest je fuč. Já totiž bolest vyvažuji radostí. Kdo to přijel? Pan Jarušek. Jo. Tak já letím postavit na kafe. Jo. Jo, a přines toho do pracovny, jo? Jo, Jarušku. Výborný. Hlavně mamince neříkejte, že jsem byla u vás v redakci. Že ode mě všechno víte. Ne, ne. Je něco novýho, Boženko? Jo. Co? Kouří a pije koňak. Cože? Prej to dělá dobře na klouby. Na klouby? Jaro! Jarouško! Malink? Ahoj. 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 No jo, Boženčin Koláček, no. To jsem si mohla myslet, že to zase vemeš přes kuchyň. Teda, mami. Co? Jak ty to děláš, že vypadáš tak dobře? Protože konečně dělám jen to, co chci. A to bys nevěřil, jak to prospívá zdraví. Pojď, já ti něco ukážu. Počkej, jak to, že nejsi v redakci? Děje se něco? To ne, vůbec nic, všechno má prostě v pořádku. Jo. Jenomže Jolanko napadlo, jestli bych sem nepřijel. Teda, Buba nás napadlo a nezeptal se, jestli něco nepotřebuješ. A tak, no. A tak, co? Jo, kafe si dáš? No, rád. Tak pojď. Tak pojď. A jak se má Jolanka? Jo. No, ten večer mi připadla taková ustaraná. Netrápí něco? Prosím tě, co by, v pohodě. No jo, no. V pohodě. Jestli ona by si neměla vzít příklad z tebe a konečně něco dělat a nejen ležet na... Mami, promiň, ne, promiň, tohle, ne, tohle jsme si jednou provždy vyříkali, uzavřeli jsme to, já ti za to děkuju. Ano. Já jsem šťastný, že mám aspoň trochu klid. Dobře, nepromiň. Nic. A, doktore, nejistě příkaz k proplacení jsem už dala na oba účty, jednou 5 a jednou 2 miliony. Jo, a do toho vašeho veterána jsem nechala natankovat benzín, takže konečně můžete odjet. Ne, doktore, už nepřemlouvat. Co řeknu, to platí. Hezký den. Mami? Co? Promiň, příkaz k proplacení, 1 000 000, 1 500 000. Co ta velkorysost, co tak najednou? Co pak mě celý život neučila, že halíře dělají talíře? Hele, řekni Jolance. Ať není zvědavá, že bude brzo stará. Podívej se. Rozhodla jsem se zafinancovat opravu čertovy vyhlídky. Co ty ruiny? A proč? No, oni tam chtějí udělat domov seniorů. Oni nemají peníze. No, řekni, není to smysluplná investice? Co? Asi ano, ale odpověz mi na jednu jedinou otázku. Proč to všechno děláš? Jarušku, dělala jsem snad někdy něco bezdůvodně. Já jsem si nikdy nebyla tak jista svým jednáním jako teď. Ale proč se mě aspoň jednou, jedinkrát nezeptáš, co si o tom myslím já?
Ale teď tě tyhle věci nikdy nezajímaly. Protože ses nikdy nechovala takhle! Proč se pořád radíš jenom s doktorem Nebeským? To tě fakt ani v nejmenším nezajímá, taky můj názor. I ty hrstma rozhazuješ peníze, které jste si placně s tátou desetiletí vydělávali. Jestli potřebuješ nějaký peníze, tak řekni, já ti je dám. Ale prosím tě, mě o tvoje peníze nejde, já si vydělám dost. Jaruško, i kdybych každý měsíc rozdala milion, tak zbyde víc než dost. Mami, proboha, já chci jenom pochopit smysl toho všeho. Prostě jsem se takhle rozhodla. Tak co, lásko? Já se cítím úplně hrozně, Jolano. Divnější rozhovor jsem v životě nezažil. Představ si to, ona, která celý život tak šetřila, tak najednou jako daruje 27 milionů na opravu čertovy vyhlídky. Cože? Kolik že darovala? Tak kdyby mi aspoň řekla, proč to dělá, já věřím, že bych to třeba i pochopil, ale... Tak to teda ne, tady se nic chápat nebude. Hele, dobře mě poslouchej, tady už je na čase, aby si se začal chovat zodpovědně k našemu rodinnému majetku. Já už jsem nad tím trochu přemýšlela a něco mě napadlo. Sejdeme se u tebe v redakci, jo? Z toho, co jsem se od Jolany dozvěděl, soudím, že ta situace je opravdu velice vážná. No takže co, takže já jsem něco jako vzduch, nebo co? Ty ses mě nemohla aspoň zeptat, jestli chci do záležitostí mojí rodiny tahat ještě někoho dalšího. Prosím tě, Miláčku. No, tak proč mi to neřekla? Ale... Miláčku, klid. Ano. Tak máme snad před vládou nějaký tajnosti? Nemáme. Je to tvůj podnikový právník, zná celou naši rodinu. To tak komu jinému jsem měla říct? Takže můžeme mluvit otevřeně. Podívej, Jardo, tvoje maminka se začala chovat tak, že se to zcela vymyká jakýmkoliv zažitým normám. Ono opravdu není normální rozdávat miliony na potkání. No ne, to se prostě musí vyřešit. No. A já bych jako právník jedno řešení měl. Jaký řešení? Počkej, já to řeknu. Tady vláda si myslí, že ty změny v psychice mohly vzniknout kvůli pourazovým komplikacím. Vem si jenom, kolik měla narkóz. Mně se to prostě jeví takhle, přátelé. Pokud se má zamezit rozhazování vašeho rodinného dědictví, tak je nezbytné, aby tvoje maminka, Jardo, nejdřív podstoupila takové menší vyšetření. Jako jaký vyšetření? Takový pohovor. Preventivně. Jenom abychom zjistili, jestli ten můj nápad má vůbec šanci. No, jaký nápad? No, je to řešení sice účinné, ale ne úplně obvyklé. Co jsi tak zamlklený? Tak se necítím, mami. No, na mě co leze. To jedeme do jiný nemocnice, než jsem ležela. No, ale do lepší. Soukromá klinika. Ničeho se neboj, mami. Jde jenom o to, aby jsme měli jistotu, že jsi v pořádku. No jo. Víš, kolik je případů, že se třeba i za několik měsíců po havárii objeví nějaký komplikace? To si hodné, že se o mě takhle staráš. A paní Dietrichová. Dobrý den. Je mi ctí, že vás poznávám osobně. Dobrý den. Hájek Vojtěch, lékař těla i duše. Ano. Prosím. Počkáš tady na mě, že? No, ne, hned jak se zabouknou dveře, tak ujedu. Dobrý den. Má gratulace. Posaďte se, prosím. Děkuji. Tak, jak se cítíte? Fyzicky, psychicky? No tak přiměřeně věku, ale jinak skvěle. Taková narkóza, dokonce trojnásobná, to dokáže pěkně zamotat hlavu, že? A tak mě nevadila, alespoň jsem se pořádně prospala. A s orientací problémy nemáte? Myslím jako v prostoru. Orientujete se? Myslíte jako ve známém prostoru? Doma. Doma. Třeba ku příkladu, když se ráno probudíte? No tak to se mi hůř stává. Bolí mě totiž kolena. A taky se cítím malinko. S pamětí problémy nemáte? Po takovém úrazu to nebylo nic vlastně.
Mláďo. Mláďo. Mláďo, já už si vůbec nejsem jistý, že jsi tam poradil správně. Já bych to celý nejradši vzal zpátky a domluvil se s ním nějak normálně. Podívej se na mě, teď už teď se takhle třesu lidí. Mně to přijde úplně šílený. Prosím, nechme toho. Dejte mi nějaký jiný řešení. Nebo já to Joleně všechno vysvětlím. Ona to třeba to pochopí. Mláďo, prosím. Klid zatím přece jenom zkoumáme. Ale z právního hlediska je to jediná možnost. Koneční rozhodnutí bude samozřejmě na tobě. Ty jsi její syn. Hele, vrať se, já se ti vozvu. A klid. Víte, co by mě zajímalo, paní Dietrichová? Na to já se svých pacientů vždycky rád ptám. Co člověku při takové havárii? Při jakémkoliv dotyku smrti vlastně prolétne hlavou. Prý se mu promítne takový jako životní film. Promítlo se vám něco takového? Já. Spatřila jsem červenou aktovku, kterou mi dala maminka, když jsem šla poprvé do školy. A pak jsem se vznesla jako nad silnici a viděla samu sebe. A všichni, které jsem měla ráda, se mi zjevili. Rodiče, manžel, syn, vnuk Lukáš, i doktor Nebeský. Smáli se na mě a byli fuč. Vlastně máte pravdu. Takový jako krátký film to byl. No. Tak co, doktore, čím začneme? Krakem? Moc děkuji, pane doktore. Bylo s vámi velmi milé posezení. Mě těšilo. Vystavil jsem mamince žádanky na nějaká vyšetření, pane Dietrichu, ale myslím, že další návštěva nebude zapotřeby. To se mi ulevilo, pane doktore, děkuji. No. Přeji hezký den. I vám, pane doktore, naschán. Naschán. Tak co? Reakce zcela běžné, normální. Pokud by měl proběhnout celý ten proces tak, jak o něm uvažuješ, tak to by musela provést něco iracionálního, něco opravdu hodně za hranu. Tohle všechno je v normě. V normě? Ty jsi dobrý. Jenom včera slíbila darovat městu 27 milionů na opravu té čertové ruiny. Nediv se, Vojto, že ta rodina šílí. A mimochodem, možná by bylo dobré vědět, že dědicové paní Dietrichové jsou ochotni poskytnout nemalou částku tomu, komu se podaří to její řádění zarazit. Vojto, až se její syn rozhodne ten návrh podat a soud bude na psychický stav jeho matky vyžadovat znalecký posudek, napíšeš ho? Můžeš mi říct, co by pan Dietrich v tom svém návrhu k soudnímu řízení asi tak uvedl? Dobročinnost není trestná a jiné důvody k rozjetí soudního řízení opravdu nevidím. Pokud ovšem jeho matka neudělá něco, co je za hranou, jak jsi říkal. Něco iracionálního. Ty nemluv, jen všechno nahrávej. Jmenuji se Antonín Kuběna. Jsem tady ohledně onoho pohovoru s paní Irenou Dietrichovou. To jsou ti pánové, jak vás žádali o služku. Ruku líbám, milostivá. Prosím. Posaďte se. Děkuji. Přiznám se tedy, pane... Kuběna. Kuběna Antonín, soudní znalec, obor zdravotnictví. Můj asistent Libor Voráček. Tedy přiznám se vám, pane Kuběna, že jsem z vašeho telefonátu jaksi nepochopila, oč vlastně jde. Věc je prostá. Vzhledem k tomu, že jste před několika měsíci utrpěla závažná poranění, málem neslučitelná se životem, proto bych si dovolil položit vám několik otázek pro případ, že by se, nedej bože, že by se objevily nečekané okolnosti a vy byste musela být znovu hospitalizována. Mohu? No, zřejmě je to v mém zájmu, takže prosím. Dovolil bych si vás ještě upozornit, že vám možná některé moje otázky budou připadat poněkud dětinské, ale to víte, dotazník.
No, já. Kdybyste dovolila, paní Dittrichová, rád bych měl vaše odpovědi nahrané. Ano? Kvůli přesnosti formulací do toho dotazníku, že, Voráčku? Tak. Před několika měsíci jste utrpěla vážný úraz. Jak se v současné době cítíte? No tak, teď už dobře. Netrpíte pocity smutku? Depresí? Ne. Ocitnete-li se v malém prostoru, netrpíte pocity úzkosti? Úzkosti? Ne. Ocitnete-li se ve velkém prostoru, netrpíte ztrátou orientace? Co máte všichni pořád s tou orientací? Já se orientuju dobře a všude. Výborně. No. Tak pojďme dál. Než přijdou otázky opravdu závažné, musím s vámi projít takový drobný test, za který se předem omlouvám, ale v dotazníku to je, takže... Připomenu vám některá přísloví, ale vždy pouze jejich půlku. Tu druhou, kdybyste laskavě doplnila vy. Tím se tak trochu vrátíme do dětských let. Nevadí? Já zatím nevím, oč jde, takže nevadí. No. Jak se do lesa volá? Tak se z lesa ozývá. Tak dlouho se chodí sečbánkem provodu, Až se ucho utrhne. Kdo jinému jámu kopá, sám do ní co? Sám do ní padá. A dále? Taky je rozdíl mezi černochem a kominíkem. A spousta dalších pitomých otázek, na které musel odpovídat můj tatínek. Než ho zbavili své právnosti. Já vám dám pocity smutku, úzkosti, deprese. Teď jsem se teprve zorientoval. Ven, vypadněte. No, to nemůžu. Já ty odpovědi musím mít. Okamžitě vypadněte, nebo zavolám policii. Paní Dittrichová, já jsem tady úředně. Ten posudek prostě musím vypracovat. Vždyť je to ve vašem zájmu. A já nikomu nedovolím, aby na mě dělal nějaký posudky. Aby zjišťoval, jestli jsem normální. Jestli jsem svéprávná. Třeba i jste. To se právě teprve uvidí. Nic se neuvidí. Okamžitě zmizte. Já mám jenom jedny nervy. Paní Dittrichová! Paní Dittrichová! Už bych ji víc nedrážil, to stačí. Paní Dittrichová, dovolte, já jsem si zapomněl klobouk. Mám... Ne! Vrátěte! Kolik je policie? 158. Nejsme přeci v Americe. Ve strachu tady žít nehodlám. Idioti. Proboha, paní Irenko, kde jste vzala pistoli? A dítě, to jenom poplašňák. Něco tu přece musím mít, když jsem tu v noci sama. Ty ale, pane, uháněli, co? Boženko, přineste mi koňák. A dvojitej. Skvělý, pánové. Teda se střelbou jsem nepočítal, ale výborný. Co výborný? Tomu říkám iracionální. Doufám, že se záznam povedl. Jo. Vytočili na maximum. Už to by stačilo na blázinec. Nic se nebudí. Okamžitě zmizte. Já mám jenom jedny nervy. Tedy pohovor s posuzovanou osobou ještě před zahájením soudního řízení. No, pane doktore, profesionální to tedy z mé strany rozhodně nebylo. Ovšem, na druhé straně, pokud by k soudnímu jednání došlo, jsme připraveni. Yeah.
a má to z bohatlice zasraná. No, prosím, Dietrich. Cože? Můžu ji dostat k telefonu? Ano, jistě, předám. Tady tvá matka. Jarouško, byla jsem unesena policií bezdůvodně. Ano, ano, bezdůvodně. Protože jsem střílela. Ale jenom slepými. No, Jarouško, já bych přece nestřílela, kdyby ty dva idioti nezačali zkoumat, jestli jsem normální. Jarušku, to by tě taky rušilo. To bys přece taky střílel. Taková nestoudnost, taková sprostota. Ale já je oba poženu k soudu, protože já si to... Já nemám řízen! Já jsem normální! Já... Rozumíte, já jsem klidná! Mami! Mami! Ještě vás chci upozornit, že jsme vaší mamince museli aplikovat sedativa. Pak se za mnou stavte. Jarušku, byl jsi hodný, že jsi přišel. Zavolej rychle nebeskému, co se děje. Podívej, co tady ze mě udělal. Já přece nejsem blázen. Prosím tebe, zavolej. On si bude vědět rady. Ale zavolej mu hned. Mobil máš. Mám. Tak mu zavolej. V autě. V autě. Já už jedině vy dva. Nebo což můžete dostat. Nebo já se tady doopravdy zblázním. Dovolíš mu. Samozřejmě, mami. Teda musím říct, pane primáři, že mě ta situace úplně rozhodila. Já jsem se přece ještě vůbec nerozhodl ten návrh podat. A matka už je hospitalizovaná. To se muselo vymknout z rukou, ne? Vymknout rukou? Hysterie, střelba, rvačka při výslechu. Agresivita, známky nepříčetnosti. Pokud se policie domnívala, že se jedná o psychicky narušenou osobu, odvezli ji sem, to je normální postup. Ale proč za ní nějaký Kubina vůbec chodil? A kdo ho tam poslal? Jak se to vůbec dozvěděl? No, ode mě rozhodně žádné informace neunikly. To si můžete být jist. A měl byste si zjistit, pane Dietrichu, kdo za vaší matkou toho pitomce Kuběnu vůbec poslal. A zdůraznit mu, že by neměl podnikat jakékoliv kroky bez vašeho vědomí. A poslyšte, pane Dietrichu, vy opravdu hodláte podat návrh na zahájení řízení k omezení své právnosti vaší matky. Proč se ptáte? Nebývá výjimkou, že mezi posuzovanou osobou a členy rodiny se navždy přeruší jakékoliv pozitivní citové vazby. Navždy. Zvažte to. Pokud se ale k tomu kroku přece jen rozhodnete, přijďte, vysvětlím vám všechno, co to obnáší. A co to obnáší? Vytipovat a zajistit svědky. Připravit podklady pro soud. Rozhodnout, kdo bude opatrovníkem. Těch úkonů je celá řada. Tak co, Jar, domluvil jsi s ní? Jo. No a v jakém je stavu? Lepším než já. A podáš ten návrh? Hele, Jardo, jestli to nepodáš, tak to budu brát jako tvoji velkou slabost. A bezohlednost. Ke mně, k Lukášovi a i vlastně k týmu tátovi, který se udřel k smrti. A proč si myslíš, že se tak dřel?
A kvůli tobě, kvůli nám, kvůli svýmu vnukovi. A teď? Víš, že u chlapa úplně nejmín snáším, když je slaboch. Tak mě nenuť, abych si to začala myslet i o tobě. No co k tomu podání návrhu ještě potřebuješ, sakra? No řekni, co? Svědky. Vemte jí tuhletu mást. Dělá jí dobře na klouby a na záda. A kdyby něco potřebovala, tak mi hned řekněte. Máme starosti, co? A s maminkou a vy se synem. Tak co, už seká dobrotu? Ondrášek. No, to víte. Gambler. Automaty. Dluhy. Kolik mu ještě zbývá splatit? Ale dali mi v bance dobrý úrok. Tak mu s tím dluhem trochu pomůžu. Jo! Když jsme u těch peněz. Tohle to měla v ložnici 9 obálek. A v každý 50 tisíc. A taky výstřižky o nějakých nešťastnicích. To je neuvěřitelné. Boženko, poslouchejte. Kdyby náhodou došlo k soudu, byla byste ochotna všechno to, co jste mě říkala u nás v redakci, zopakovat také u soudu? Jakýmu soudu? Jako k soudu? Myslíte, že bych svědčila proti paní Irence? Ne, to v žádném případě, to jsem neřekl, Boženko. Myslel jsem jenom, že byste naprosto popravdě zkonstatovala, co všechno jste s maminkou za poslední dobu prožila. Mám na mysli hlavně to, jak strašně moc se změnila, kolik peněz rozdala. Ale teď s pravdou ven. Kolik vás jen dluží? 428 116 Kč. Co? Boženko, tohleto, to je jenom příspěvek. Rovných 100 tisíc. Berte to jako poděkování za to, co všechno jste pro naši rodinu udělala. A samozřejmě hlavně pro maminku. Děkujeme. Zdravím, sousede. Tak co, jak se žije? Celku dobře, když se to nestřílí. Rád bych si s vámi o něčem promluvil. Takže podle nového občanského zákoníku z 1. ledna 2014 už nelze osobu zbavit své právnosti zcela. Lze však podat návrh na zahájení řízení, a to k pouhému omezení své právnosti. Změna, o které jsem nevěděla ani já. V případě tvojí matky by se tedy jednalo pouze o zablokování možnosti k jakýmkoliv právním úkonům. Toho Kubinu si za ní poslal ty, viď? Účel světí prostředky. No tak čím dřív soud rozhodne, tím líp. Ale než soud rozhodne, bude muset být vaší matce přidělen opatrovník, který bude nad každou její aktivitou bdít. A což je pro nás pozitivní, bez jeho souhlasu nebude moci převést ani korunu. A to má být kdo? Advokát ex offo, kterého určí soud. Pokud si ovšem matka nebude chtít vybrat sama. No tak tu jsme v háji, to bude chtít nebeskýho. Mohl by to být i tady Jarda. Co jo? Tak kdyby si to nějak taktně naznačil. To zbláznil ses. To jako já jí mám pro boha říct, co jí čeká. To já jí mám jako vysvětlit, že to není levárna, že to všechno děláme v zájmu rodiny. To já nezvládnu. Dobře, tak to ošetřím jinak. Dále, aby soud rozhodl, jak potřebujeme, je nutné předložit pádné důkazy jejího iracionálního jednání. A navrhnout svědky. Dva svědky už má. No. Já jsem taky nezahálel. Fotografie z místa nehody. Důkaz ztráty soudnosti, kdy řidička vjede se svým vozem přímo pod nákladák. Darovací smlouva, ďáblova výhlídka, absurdní dar ve výši 27 milionů a tak dále. Zvedni to. Už je to nebeský. To je nebeský. To tipnu. Ne, dej to sem. Dobrý večer, pane doktore, tady Jolana. Maminka, ta je u moře, na dovolený. No
No, ona si zapomněla telefon doma. Vy odlítáte do Toronta. Zítra. Je, to vám závidím. No, dobře, dobře. Ano, budu pozdravovat. Taky se mějte hezky. Šťastný let. Ano, nashledanou. Nevěstkýho máme z krku do Vánoc, je pryč. Skvěle. Koukni se na to. Co to je? Do rána si to prostudujte, zavolejte mi připomínky. Já je zapracuju a odešlu to obratem na soud. Láďo to. Jardo, jednou jsi se rozhodl ten návrh podat. Tak se netráp. Co se nemůžeš aspoň pozdravit, čověče? Můžu si to taky přečíst? Co ne? To je jenom taková záležitost. Pracovní. O jaký soud tady jde? Neměl bys se náhodou učit? A neměli byste mi náhodou vysvětlit, proč si před chvílí tomu nebeskýmu lhala? Babička u moře? Co to tady pro boha hrajete? Co to hovno hrajeme? Jenom pochopíš, co všechno jsme byli ochotní pro tebe udělat, aby se směl životě dobře. Já mám nervy úplně na dranze všeho a ty tady s náma mluvíš jak s nějakýma podvodníkama. Tak, hezký večír. To není možný. Jarošek. Babi. Babi. Babi, je ti něco? Vodu. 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 Rychle vodu. Pojďte vodu. Zavolej nebeskýho. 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 Vod. Dobře. Babi, zahájte! Na mýho vnuka! Babi! Tady Lukáš Dietrich, pane doktore. Musíme se sejít, ale co nejdřív. No kvůli babičce stalo se něco hroznýho. Cože, dneska? V kolik letíte? No tak to stihnete. Tak třeba v Espresu. Na náměstí. Víte, jak jsem to typovala, pane primáři? Že ten návrh na omezení své právnosti její syn nakonec nepodá. No jo, no. Ona je někde lepší být chudej, co? A nedáte si aspoň kávu, pane primáři? Až vyřídím poštu. Prostý šílenství, pane doktore. Já myslel, že bude po ní. Ale co je nejhorší, čeká jí soud. Chtějí zbavit své právnosti. Naši to zařizují s právníkem. Vím to určitě, udělal jsem si kopie toho návrhu. Ježišmarja, snad jsem neudělal nějakou chybu. Takže vy letíte do Toronta, jo? Myslím, že poletí někde úplně jiný. Pane primáři? Tady pán chce s vámi mluvit, říká, že to je hodně důležité. Jsem doktor Nebeský, právní zástupce paní Ireny Dietrichové, kterou zadržujete v tomto ústavu. Já bych rád znal argumenty, na základě jakých se to děje. Ani nevíte, jak jsem rád, že jste přišel, pane doktore. Myslíte, že příbuzní opravdu nic nevědí? Jakmile byla v nemocnici seznámena se svým zdravotním stavem, vyslovila přísný zákaz informovat kohokoliv z rodiny. Prosím. To je její zdravotní zpráva, kterou jsem si nechal poslat z nemocnice, kde byla po té havárii hospitalizována. Nebýt té havárie,
a důsledné zdravotní prohlídky, zřejmě by se o své smrtelné nemoci vůbec nedozvěděla. Jak jsem pochopil, pane doktore, tak vy jste nejbližším a vlastně jediným přítelem paní Dietrichové. I z toho důvodu mi dovolte, abych k vám mluvil zcela upřímně. Právním zástupcem rodiny mi byl nabídnut neuvěřitelně vysoký úplatek, abych jako šéf psychiatrické kliniky podpořil synův návrh k omezení své právnosti jeho matky. Říkám vám to všechno jenom proto, abyste jako advokát paní Dietrichové věděl, v jak vážném zdravotním stavu se nachází. A hlavně, jak silné máte před sebou soupeře. Zároveň bych si dovolil zdůraznit, že kromě pacientky, lékařů o nemocnice, vás a mě, nikdo jiný o její smrtelné nemoci neví. A doufám, že tomu tak i zůstane. Chtěl jste se mnou mluvit? Myslel jsem, že jste v Torontu. Co se děje? Sám jste říkal, Jaroslave, že jsem pro vaši rodinu něco jako anděl strážný. Ještě nikdy vaše rodina nebyla ohrožena tak jako teď. Na kopii tohoto návrhu chybí podpis váš a advokáta Vachody. Já se vás tedy ptám. Byl již originál tohoto návrhu na soud odeslán? Dnes v poledne. To jsem se obával. A vy myslíte, že jako syn nemám právo chránit to, co můj otec celý život pracně budoval? Nemyslíte si náhodou, že je to taky tak trochu moje povinnost? Jako anděl strážný jsem doufal, že se mi podaří včas vás přemluvit, abyste tak nečinil. Pokud se však jich skutek stal, nebudete se doufám divit, že se ujmu v tomto případu role opatrovníka. Ale nebojte se. Vaše matka s tím bude jistě ráda souhlasit. Takže intriky za mými zády. Kopie donášení podrazáctví. Víš ty vůbec, co jsi udělal? Uvědomuješ si, jak jsi to všechno zkomplikoval? Uvědomuješ si, co jsi udělal? Nebej tebe, mohl bejt už nebeský pryč! Ale já to sebe vymáčím, aby tě už nikdy nenapadlo stát proti svým rodičům a proti sobě, ty idiote! Bože. Ne, nebojte se, já se pokusím, aby nepoznala, že vím, jak je na tom. Prosím. Dobrého dne, přeji, paní Irenko. Dobrý den. Já jsem si myslel, že vás budu muset k odjezdu přemlouvat a vy už jste připravená. Ano, pane doktore. Jsem připravena. Na všechno. Takže vy teď jako opatrovník odpovídáte za veškerou moji činnost. Tak dovolte, abych vás seznámila se svými plány. Za prvé, i kdyby můj syn chtěl vzít svůj návrh zpět, soud bude. Trvat na něm budu já. Za druhé, je mi to sice líto, ale odmítám jakýkoliv kontakt se svým synem. A za třetí, požaduji, abyste to byl právě vy, kdo ještě dneska mému synovi oznámí výsledek jistého právního úkonu.
právního úkonu? Jeďte prosím rovně. K notáři. Cože? Ona mě vydědila. Jak to zdůvodnila? Co říkala? Že jako psychicky zdravá žena ví, co dělá. A to přece nejde vydědit. My mysleli, že syn je nepominutelný dědic. To bylo, paní Dittrichová. Podle nového občanského zákoníku má každý právo nakládat se svým majetkem zcela podle svého uvážení. Takže kdyby se matka rozhodla, že odkáže třeba veškerý svůj majetek útulku pro psy, tak... Tak by se ti psi měli dobře. No ale počkat. Ona tu závěť u notáře sepsala dneska. Tedy v době, kdy není rozhodnuto, jestli je za své právní kroky vůbec zodpovědná. Co nejistě, to znamená, že ta závěť se dá potom soudu ještě anulovat, ne? Aha. Ne? A vy už teď víte, jak soud rozhodne? Bylo mi tu s vámi hezky. Naschledanou. Posudek. Důležitý bude, kdo napíše posudek. Tak vyřízeno. Za ty prachy napíše cokoliv. Kromě pravdy. Hele, já si těch 10% ze zachráněného majetku chci zasloužit. Nediv se, Láďu, že jsme s Jolenou tak strašně nervózní, ale uvědom si, že je ve hře majetek za několik miliard. To máš jednu továrnu v Čechách, dvě po světě. A to máme prostě jenom tak přijmout skutečnost, že se rozhodla věnovat 3/4 majetku na charitu a jenom 1/4 přepsat na vnuka. Prosím tě, jaká poslední možnost? Teď jsou tě už zítra. Co? No? Jaký skvělý nápad? Já ti to řeknu. Co? Jo, už přišli tady. Dobře, tak já ti potom zavolám. Ahoj. Tak. Tohle si máš přečíst. Posuzované je možno rozhodnutí soudu poslat písemně, pokud se soudního líčení nezúčastní. No protože jakmile zítra k tomu soudu půjde a spustí tu svoji slovní ekvilibristiku, tak se obhájí a závěť zůstane v platnosti. V tom má vládě pravdu. No tak to jste snad úplně zešíleli. To jich chcete doma přivázat k topení, nebo co? Palačku, ty prostě musíš přemluvit. Rozhodně, ty to musíš dokázat. Ty. A nebo... To jsi se zblástila. No tak snad i o jeho majetek, ne? Boženko, jestli si jdete pro gáži, tak tohle jsou poslední peníze na hotovosti, které mám, ale já zavolám zítra doktoru Nebeskému, aby vás proplatil. No, to ne. To jste moc hodná, ale já si peníze zásadně nepůjčuji. Ale já si je nemůžu nechat. Dal mi je totiž... Váš syn. A proč vám je dal? Abych pomohla Ondráškovi splatit ten dluh. Jenom proto? Ne. Já jsem mu slíbila, že budu svědčit proti vám. Byste věděla, jak mě to mrzí, že jsem na ty pitomí peníze vůbec stáhla. Děti, to víte, já vždycky všecko kvůli synovi, celý život jenom pro něj. Prosím vás, odpusťte mi to, já se vám strašně omlouvám.
Víte, co je nejhorší, Boženko? Když vás zradí vlastní děti. A když už není čas to napravit. Není čas? Jak to? Že není čas? Ježišmarja. Tohle jsem vědět neměl. Chtěl jsem ti jenom říct, mami, že tě chápu. Naprosto. Žádná tvá rozhodnutí nechci zpochybňovat, protože moc dobře vím, že všechno, co děláš, děláš v souladu se svým nejlepším svědomím. A po pečlivé úvaze, jak ráda říkáš. Ale mami, přeci jenom existují jisté skutečnosti, o kterých myslím, že by bylo dobře, kdyby jsme se spolu my dva promluvili. Zvážili je, zamysleli se nad nima. A mi je to jest ovšem až trapně, třeba ten zítřejší soud. Mami, proč se s námi neradila? Teď k tomuhle všemu přece vůbec nemuselo dojít. Já vím, jak ti to asi strašně vysiluje a tak to musí pro tebe psychicky náročný, mami. Já myslím, že by si k tomu soudu zítra, mami, neměla chodit. Jenom tě to unaví a rozčílí. Já vím. Je to na tobě. Tak ty jsi mě taky přišel přemlouvat, abych k tomu soudu nešla. To je ti čtvrtina málo. Opravdu si myslíš, babi, že takhle uvažuju? Tak proč jsi přišel? Já jsem ti přišel říct, že ti u toho soudu budu držet palce. Strašně moc. Ačkoliv to při takovýchto líčeních nebývá zvykem, vyhověla jsem žádostem navrhovatele i opatrovníka a povolala jsem svědky. Nejprve ale vy, pane Dittrichu. Ve svém návrhu poměrně detailně popisujete důvody, proč by měl soud vaši matku omezit v možnosti nakládat s rodinnými financemi dle jejího uvážení. Můžete nám říci, kdy poprvé jste si uvědomil nutnost takovýto návrh podat? Tak toto rozhodnutí ve mně zralo postupně. Tak vůbec poprvé mne matka překvapila, když darovala svému příteli unikátní automobilový veterán v hodnotě cirka 1,5 milionu korun. Takže jsem si říkal, že se třeba jedná jenom o nějaký rozmor. Konec konců měla na to plné právo. Jenomže potom přišly další dary. Další, další a další. A já jsem se začal děsit okamžiku, kdy matka daruje naší továrnu v Indii třeba
nějaké nadaci, ku příkladu na zkvalitnění života starých osamělých slonů. Jelikož mi moje matka na můj opakovaný dotaz, proboha, proč to všechno dělá, nedokázala, respektive odmítla odpovědět, tak jsem si položil otázku. Co by tomu asi tak řekl můj otec, který na vybudování toho celého našeho ohromného výrobního komplexu pracoval takřka 25 let tak intenzivně, že nakonec umřel na infarkt. Je mi líto, vážený soudeže, k situaci, ve které se naše rodina ocitla, vůbec došlo. Věřte mi ale prosím, že pohnutky k tomu, abych návrh na omezení možnosti k právním úkonům svého... Aby taky ne, když vyjela z vedlejší silnice na hlavní a to rovnou pod kola nákladňáku, troubícího. No a potom přišly ty dary, nepřiměřené reakce, agresivní, střelba, hospitalizace na psychiatrii. Prosím, pane doktore. Jediný dotaz. Bránila někdy vaše rodina, tedy vy nebo váš manžel? Bránili jste někdy paní Dittrichové v její, řekněme, charitativní činnosti? Vymlouvali jste jí to? Rozhodně ne. My jsme chtěli znát jenom podrobnosti, aby se ve své dobrosrdečnosti nestala obětí nějakých podvodníků. Rozuměla vašim obavám? Ano, ano. Já myslím, že ano. Maminko, teď my jsme vás chtěli jenom chránit. Světkyně Božena Tumová? Ano, prosím. Boženko, doufám, že Járu nesklamete. Jak to, že nejsi ve škole? Tady to bude zajímavější. Nemuselo by, kdyby se vám podařilo jí přemluvit, aby sem nechodila. Paní Irena Dittrichová ony dary často předávala prostřednictvím vás. Zdůvodňovala vám někdy nějak tuhle svoji štědrost? Paní Irenka, ty dary dávala jen proto, aby lidem pomohla. Ona je hrozně hodná a navíc moc dobře ví, proč to dělá. Ale chválit se mi tu neměla. 100 000! Paní Dittrichová mi řekla, ať ty peníze vrátím tomu, kdo mi je dal. Tak jsem se rozhodla, že to udělám tady, před svědkama. A na předání tohoto daru svědky máte? Může vám někdo dosvědčit, že jste ty peníze získala skutečně od zde přítomného Jaroslava Dittricha, syna paní Dittrichové? No tak... byli jsme tam jen my dva. Úplatek se přece dává mezi 4 očima. Že jo? Takže neexistuje žádný důkaz, že by vám pan Dittrich ty peníze skutečně dal? Ty peníze jsem Božence dal já. Chtěl jsem jenom pomoci jejímu synovi, který se... dostal do potíží. Ne! Chtěl jste, abych tady hodila špínu na vaši mámu. Ale tohle já, vážený soude, nikdy neudělám kvůli nikomu. Ani kdyby mi dal milion. Pan František Čermák s pročkou Ivetou. Prosím. Boženko, tak co jste tam říkala? Co bylo za potřeby? Ano, tak to jste hodná. A co jste si myslel, když jste našel ve schránce obálku se 450 tisíci korunami? Upřímně? Že to musí být peníze z nějaký nekalý činnosti. Protože poctivě vydělaných peněz se člověk jen tak nezbavuje. Ale když jsme se dozvěděli, že je to od paní Dittrichové, byli jsme jí moc vděční. Ještě jednou vám děkuju. To bylo poprvé, co paní Dittrichová před svým domem střílela? Poprvé, ale dalo se to očekávat už dávno. Soužití s paní Dittrichovou se stále zhoršovalo. V hádkách byla čím dál tím agresivnější. Taky mě neustále vyhrožovala policií. Jednou mě dokonce nazvala volem a přestala mě odpovídat na pozdrav. Zkrátka, bláznivá panička, který z těch jejich milionů normálně jeblo. No my měli co dělat, aby jsme ji na té policejní stanici vůbec udrželi, jak se tam s náma rvala, že jo? Teda takhle agresivní důchodkyni jsme na policii fakt ještě neměli. Teda
Promiňte, paní Dittrichová. Vy jste, pane doktore, opatrovníkem posuzované. Řekněte nám, projevila paní Dittrichová během doby, po kterou máte dohled nad jejími aktivitami, touhu převést na jiná konta nějaké další, vyšší finanční částky? I kdyby se tak rozhodla, věřím, že by to nebyl nesmyslný nápad. Ostatně během těch několika desítek let, kdy jsem měl možnost paní Dittrichovou i celou její rodinu poznat, jsem nikdy nezaznamenal, že by jakýkoliv její záměr postrádal přesnou racionální úvahu. Nikdy? Ani v posledních měsících? V posledních měsících uskutečnila paní Dittrichová několik finančních transakcí, které podle mého hlubokého přesvědčení zcela jasně hovoří v její prospěch. Proboha, to jsme dospěli tak daleko, že považujeme za čisté bláznovství, když se někdo rozhodne podpořit aktivity, o které by se měl sám starat stát. Domov pro seniory, podpora dětí s cystickou fibrozou, speciální automobil pro invalidní dívku. Já chápu, že pro některé z nás se může zdát chování paní Dittrichové zcela nepochopitelné, zcela se vymykající takzvané normálnosti. Respektujme ale prosím, když se někdo k tomuto jistému samaritánství rozhodne zcela svobodně. Já osobně považuji činnost paní Dittrichové za obdivuhodnou. Na rozdíl od soudního znalce pana Kuběny, který ve svém posudku jednoznačně navrhuje omezit své právnost paní Dittrichové, a to ke všem právním úkonům. Každý podle svého svědomí. Paní Dittrichová, jestli se chcete k průběhu líčení nějak vyjádřit, můžete zůstat sedět. Já jsem jenom chtěla říct, že si za svými činy stojím. A bude-li soudem uznáno, že určité finanční velkorysosti je schopen pouze člověk dementní, pak budu ráda, že dementní jsem. Toho nebeskýho bych nejradši poslal do Toronta. Takže ta závěť zůstává v platnosti? No co je? No co, co? Že jsme nebo vůbec lezli, no prdele. Ahoj, babi. Ahoj. Můžu ti pomoct? To bude žádný, ale budeme radši zadem. Co je, Boženko? Haló? Stalo se něco, Boženko? Já už si to nemůžu nechat pro sebe, pane Jaroslave. I když mi vaše maminka výslovně zakázala, abych vám řekla, co za nemocí trápí. Já vám to prostě musím říct. Promluvit? O čem si s ní chceš promluvit, prosím tě? Co se děje? Hlavně nic nepodepisuj, rozumíš? A když tak jedině s právníkem. Drž hubu! Kdybys věděla, co před náma tajila. Já jsem takovej idiot, takovej blbec, slepej. To je všechno tvoje vina. Každá mě zajímá jenom prachy, prachy, prachy. I z toho našeho kluka si malem udělala kretena. Ale ten jedinej nezblbnul. Ten jedinej se teď nemusí stydět. Tak ty mlč! Pomalu, pomalu.
Pozor. Opravdu nemám nic s vámi. Jste hodný. Ale pojedu sama. Oldřichu. Ano. Myslíte, že to všechno mělo smysl? Určitě. Až se vrátíte, tak pro vás přijedu tím fajnovým veteránem. A pojedeme, kam budete chtít. Budu se těšit. Je při vědomí? Vnímá? Žový kombík je to 5U4 58 94. Řídí ho nějakej černovlasej chlapík. Zastav, stůj! Zastav! Otevřete! Otevřete! Já jsem Dietrich! Slyšíte? Já jsem Jaroslav Dietrich! Já jsem syn paní Dietrichové! Otevřete! Já jsem její syn, slyšíte? Já jsem její syn! Mám otevřít. Já jsem Dietrich! Já jsem její syn! Já jsem syn! Jeďte! Otevřete! Otevřete! Já jsem její syn, slyšíte? Já jsem její syn! Slyšíte mě? Já jsem syn!